Takže ahoj a vítejte u dalšího videa. No a my tu máme dnes další unboxing. No a je to na věc, která se nachází v této krabici. Možná se vám, takže to bude možná tablet, možná mobil, ale překvapím vás, není to ani jedno. Je to něco malého, co většina lidí nosí na ruce, ale většina lidí to nosí jako nechytré, nebo má to prostě jenom na čas. No a vy chytřejší vám došlo, že to budou nejspíš asi, když je to něco nechytrého, tak tohle bude asi něco chytrého v uvozovkách. No jsou to Watch U10 neboli chytré hodinky, které zeženete zhruba za nějakých teďka aktuálně 2000 korun. Watch se právě proslavilo v poměru cena výkon chytrých hodinek, samozřejmě nějaké Apple Watch bych si nemohl dovolit, protože ta nejnižší třída těch Apple Watch nebo ta nejméně s těma standardníma specifikacema stojí zhruba nějakých 13 000. No a já tu mám chytré hodinky pro Android i iOS. No a musel jsem právě na to čekat 3 týdny, protože tam byly nějaké technické problémy. Přišlo mi to, vlastně jsem to objednával, ve čtvrtek to bude 3 týdny, co jsem to objednával, no ale aspoň jsem na tom získal nějakou slevu. Hodinky, nebo aspoň teda i z krabici, tato zásilka váží žádná celá 295 gramů, takže něco málo přes čtvrt kila. No a to by bylo do skeců, prostě Watch U10 unboxing chytrých hodinek, no a my se jdeme podívat, jestli je to opravdu chytré, no a aby to nebyla nějaká lišárna, jdeme se tedy na to podívat. No a já jsem tedy připraven a my se tedy můžeme i podívat, co se tedy v tomto balení nachází. No a my to máme tady. Já to tady opatrně vyndám, co se v tom nachází. Tak, krabici můžu dát na stranu. Samozřejmě i tohle. No a my tu máme samotné balení. První se podíváme na papír. Zde vidíte, že jsou napsané funkce chytrých hodinek U10. Hlavní menu je rozděleno na 4 strany. Bluetooth, telefonní seznam, blablabla. Můžete si to přečíst. No a prostě milion věcí, co a jak. No, jsou toho dvě stránky. Tady mám ještě fakturu, to nic. Tak, to by bylo k papírům, to asi většinou nikdo nechce vidět, ale vy chcete vidět to, co je vevnitř. A to, co je vevnitř, chci vidět i já, protože to budu nosit. Dámy a pánové, podívejte se na smartwatch a co se tam tady nachází. Tak, já jsem to otevřel, je to chvíle a je to velké napětí, co se tu tedy bude nacházet. Zde tedy máme nejspíš asi kožený pásek, nebo i celé hodinky, a jsou tu celé hodinky samozřejmě. Tak, a jsou doma, dámy a pánové, máme tu nádherné chytré hodinky, já zkusím zapnout, jestli už bylo nějak základně nabité, nevím. Ano, máme tu, už to je vidět velká. Dámy a pánové, ten zvuk vám ani za boha nepřeji vidět. Vím, že ten zvuk asi musí být poměrně trošku nepříjemný, ale teď se to samozřejmě ještě konektuje, bude to několik asi ještě chvíli trvat a my se tady na ně jdeme podívat. Máme to tento takový gumový pásek, samozřejmě oni teď vlastně dostali nějaký update, takže je na výběr i pásek, nejdřív byl takový kožený a teď je prý ještě nějaký lepší, když je tedy gumový, samozřejmě tam to nebyla pravá kůže, když to bylo kože, i když to bylo tedy podle názvu kožené. Samozřejmě bylo to nějaká imitace, nebylo to určitě celokožené, samozřejmě za tu cenu, kterou to tady stojí. A zde už jsme vlastně v samotných hodinkách, takže my se na to tady můžeme rychle podívat. Vidíte, že tu máme několik věcí, máme tu nastavení úspor energie. No, mělo by to být teda v češtině, což tu tady něco je, něco není.
asi to není tak úplně jednoduché to všechno nastavit. Nicméně slibuji vám, že udělám ještě za zhruba týden, dva, až budu mít ty hodinky pořádně prozkoušené, nějaký pořádný pohled. Přece jen to je to něco, co v Česku není tak úplně tolik na to videí a mě to právě zajímá, já to chci nosit, no a snad se mi to i bude líbit. Tak, ale my se na to tedy ještě jdeme podívat, já to tak neodbíjí tento unboxing, to se nebojte. Nebudou tu nějaké detailní specifikace, to si nechám až na ten pohled, jde jenom o to základně se podívat, jak to vypadá. Tak já to tady jenom odepnu z toho pásku, takže klasický gumový pásek, ale musím říct, že vlastně potom, jak to teďka chytám, tak to vypadá, že ten materiál je opravdu hodně příjemný, takže to bude určitě super. Tak. A takhle vypadají tyto hodinky, ní strany mají zezadu napsaného, jsou takhle jenom černé. A zde máme nějaké křížové šroubky po bocích, kdybyste s tím nahoru něco chtěli dělat, ale což radši asi nedoporučuji. Zde máme tedy, nevím jak to bude dobře vidět, přece na moje kvalita nebude asi nic extra. Zde máme pro Bluetooth vlastně samostatný nejspíš pro Bluetooth připojení. Zde máme power tlačítko, které není označeno vlastně tím symbolem power. No a na druhé straně už asi tady, nevím, jestli to uvidíte, tady nahoře se nachází reproduktor. Můžete samozřejmě i pouštět hudbu, pokud nechcete šmátrat po mobilu. A chcete si to spustit přímo z hodinek, samozřejmě asi ta kvalita nebude nějak extra osilující. Nicméně základní věci, co by měly, samozřejmě teda mám vyzkoušené hodinky, můžete z nich telefonovat, odesílat zprávy, různé notifikace, alarmy, myslím, že tam je i krokoměr, pokud se nepletu, a spousta dalších věcí, a teď to opravdu všechny v hlavě nemám, to si nechám na ten samostatný pohled, což mě teda velice zajímá. No a to by bylo tedy k samotným hodinkám všechno, ještě se na ně můžete jednou podívat. Já hodinky dám na stranu a my se podíváme, co se dá nachází v krabičce. Krabička je teda hrozně pěkná, je samozřejmě papírová, ale je taková hodně pevná, takže určitě by byla škoda tuto krabičku si myslím vyhodit, pokud byste chtěli hodinky uschovat. A my se podíváme, co tu máme dál. Tady máme nějaký gumový, takový plížový, nevím vlastně to, v čem jsou samotné hodinky uloženy, ale to se nachází dál v krabičce. Dál se v krabičce nachází samozřejmě nabíjení, protože něčím ty hodinky musíme nabít. Potom tu máme ještě nejspíše, pokud se nepletu, tak to by nejspíš spona, když chcete vlastně dostat se k tomu Bluetooth portu, nebo co to tam máme, nebudu se k tomu přesně vyjadřovat, protože nechci říct blbost, určitě už jsem nějaké blbosti řekl, na to jsem zvyklý, já říkám ve videích. Tak a tady se bude nejspíš nacházet, ano, samostatný kabel, kterým to prostě dobijete samostatné hodinky, nic extra inovativního, prostě klasický USBčkový kabel na nabíjení. Tak, no a to by bylo k balení této krabičky všechno, když se vám ještě ze spodu tu máte takhle, takže jako když se na tu krabičku podívám, tak to je doopravdy nádhera, určitě škoda ji vyhodit. No a to by bylo všechno, takže doufám, že se vám dnešní unboxing těchto chytrých hodinek Uwatch Ur se líbil, no a vy se můžete v budoucnu v týdnu dvou následujících těšit na podrobnější pohled můj a moje dojmy z těchto chytrých hodinek za příznivou cenu zhruba 2000 korun. Já bych se tedy s vámi rozloučil, doufám, že se vám tento unboxing líbil, pokud ano, zanechte like. Nebo pokud ještě nemáte v odběr, tak si mě můžete určitě přidat do odběru. A pokud máte nějakou otázku k hodinkám nebo ke mně, napište mi dolů do komentářů. Nicméně, abych se tedy s vámi rozloučil. My se uvidíme u dalšího videa. Mějte se pěkně a čau. To the world.